Ráda jsem přijala pozvání, zažila jsem to před 10 lety, a ráda to zažiji znovu a těším se na to. Tak já doufám, že se budeme držet toho 10letého výročí České Miss, možná toho, co to znamená organizovat soutěž krásy, jak se žije vítězkám a možná i to, jaké to je být maminkou 4 dětí a podobně. Já bych jich měla několik, ale to by bylo nadlouho a určitě bych si s ním ráda popovídala. Tvářím se suverénně, ale jsem trochu nervózní, přiznávám.